Subjekt SCP 3448. Kategorie Taumil. Speciální zadržovací procedury. SCP 3448 zůstane aktivní v oblasti 2718. Personál musí denně kontrolovat SCP 3448 pro případ nových zpráv od SCP 3448A. Projekt Damerung bude zkoumat jakoukoliv metodu úniku navrženou nebo naznačenou SCP 3448A. Popis. SCP 3448 označuje komunikační prostředek vyvinutý a využívaný projektem Damerung. Pomocí technologií využívaných v zařízeních pro magnetickou rezonanci, urychlovačích částic a anomálních rituálech je SCP 3448 schopno nechat osobu zemřít, aniž by ztratila kontakt se světem živých. SCP 3448 se navenek podobá lékařskému přístroji pro magnetickou rezonanci. Jeho anomální komponenty jsou připojeny externě pomocí spojovacích kabelů. SCP 3448 je primární nástroj používaný projektem Damerung, jehož cílem je zadržet kognitohazard třídy Damerung, známý jako smrt. Subjekt je do SCP 3448 vložen skrze otvor v jeho středu. Anomální komponenty SCP 3448 jej poté uvedou do stavu polosmrti, při kterém ustanou veškeré životní funkce. Subjekty v tomto stavu, nadále označovaném jako SCP 3448-1, jsou označovány jako SCP 3448-A. SCP 3448-1 umožňuje vědomí subjektu pohybovat se nezávisle na pozici jeho těla. Bohužel byla většina dokumentace popisující SCP 3448-1 ztracena. Poté, co vědomí subjektu opustí jeho mozek, v něm navzdory absenci jakéhokoliv zdroje energie nadále pokračuje anomální elektrická aktivita. Tato aktivita je označována jako zbytkové signály ukazující, jak by mozek reagoval na uvedení do SCP 3448-1, pokud by byl stále při životě. Interakce s těmito signály umožňuje nadaci obousměrnou komunikaci s SCP 3448-A. Tyto signály jsou nadále interpretovány dalším anomálním komponentem SCP 3448, který na jejich základě vygeneruje obraz nebo v některých případech jednotlivá slova. SCP 3448-A je momentálně agent Anthony Michaels, jediný subjekt, který úspěšně využil SCP 3448 mimo předběžné testování. V době psaní tohoto dokumentu SCP 3448-A stále produkuje zbytkové signály. Dodatek 3448-1. Níže naleznete sérii záznamů o použití SCP 3448. Z důvodu zničení většiny formálních záznamů o testování na příkaz O54 je většina této dokumentace psána formou laboratorních poznámek nebo záznamů o komunikaci. Předběžný rozhovor se subjektem SCP 3448. Prosím, řekněte své jméno pro záznam. Agent Anthony Michaels. Jak dlouho sloužíte na daci? 14 let. Jaká je vaše další mise? Ujistit se, že z těch 14 let náhodou nebude 15. Víte, že tohle je oficiální záznam, že ano? Jo, ale bavíme, že vtipu už moc udělat nestihnu. Tak si těch posledních pár chci užít. Vím, chápu. Vraťme se tedy k rozhovoru. Proč jste se přihlásil k této akci jako dobrovolník? Kvůli své rodině. Můžete to trochu rozvést? No, můj otec už nějakou dobu leží na smrtelné posteli. Ale mluvil jsem s ním, vyprávěl mi o věcech, které chtěl udělat, až se dostane z nemocnice. Říkal mi, že se projde po Apalačské stezce, vede z Georgie až do Mainu. Ten chlap sám vychoval 3 děti a nakonec si chtěl jenom udělat pěkný výlet. To úplně neodpovídá na moji otázku. No, není to tak jasné, že jo? Prosím, potřebujeme to do záznamu. Musí to být profesionální. Promiňte a omlouvám se. Chtěl jsem říct, že jsem chtěl dát svému otci ještě jednu šanci. Možná se mu nepodaří stihnout všechno, co v životě chtěl, ale nechci, aby zemřel. Ještě ne. Zaslouží si toho víc a já jsem ochotný se pro to obětovat. On pro mě udělal prakticky to stejné. A jste si vědom, že nadace vašemu přání nemusí vyhovět? Tedy, že pokud vaše mise uspěje, je možné, že váš otec bude zvolen pro selektivní terminaci? To je riziko, které jsem ochotný podstoupit. Jestli zadržíme smrt, tak věřím, že nadace ji pustí ven, jen když to bude doopravdy zapotřebí.
Chcete ještě něco dodat? Já se bych vám chtěl poděkovat za tuhle příležitost. Ano, a bylo mi potěšením, agente Michaelsy. A mě bylo potěšením pracovat na projektu Damerung. Dobrá. Tímto můžeme rozhovor ukončit. Poznámky z předběžného testování SCP-3448. Tak, jdeme na to. První stránka v novém zápisníku. Plánuju si sem udělat jen pár rychlých zápisků při oficiálním testu, takže pokud tohle čteš, jo, myslím tím tebe, budoucí Emily, doporučila bych ti si spíš přečíst oficiální záznam. Potvrdili jsme, že tahle věc funguje nejlépe, jak to jde. Tedy testy jednotlivých částí na zvířatech proběhly v pořádku. Lépe to neotestujeme, aniž bychom tam někoho poslali. Momentálně je plán následující. Pošleme tam Michaelse, necháme ho se rozhlédnout kolem, zjistit, jak to místo vypadá, jestli tam je někdo další a tak dál. Využijeme našich nových poznatků o smrti a vymyslíme způsob, jak ji zadržet. A pak uděláme, co musíme. Přeci jenom je to takový náš Moby Dick třídy Damerung, až na to, že my ho nezabijeme. Michaels před několika dny dokončil výcvik pro SCP-3448. Nejsem si jistá, jak rychle se přizpůsobí tomu, že je mrtvý. Možná s námi nebude moci nějakou dobu vůbec komunikovat. Ale pokud to někdo zvládne, bude to on. Pokud dojde k nejhoršímu, necháme ho odpočívat v pokoji. Mám ho ráda, ale stejně už bude prakticky mrtvý. Bohužel nemůžeme použít třídu D. Nadřízení se báli, že nebudou plnit rozkazy. Co bychom mohli udělat? Vyhrožovat jim terminací? Včera jsem viděla Tonyho, jak se vyklízí pokoj. Když jsem se ho zeptala, jak mu je, tak udělal nějaký blbej vtip o tom, že co tě nezabije, to tě posílí. Vyhodil všechny svoje osobní věci. Byl mezi nimi i ten plyšový medvídek, kterého jsem mu dala na vánoční výměnu dárku. Určitě se necítí dobře. Alespoň jsme ho připravili nejlépe, jak jsme mohli. Toho medvídka mám pořád v kanceláři. Výsledky zobrazení SCP-3448, den první. 8:30 až 9 hodin. Intenzivní blikání. 9 hodin až 9 hodin a 5 minut. Obraz podobný rozbouřenému moři. 9 hodin a 5 minut až 12 hodin a 5 minut. Intenzivní blikání. 12 hodin a 5 minut až 12 hodin a 48 minut. Zachyceno 3 hodiny po předchozím obrazu. Humanoidní postava je obklopena rojem hmyzu. Po 43 minutách se roj rozptýlí a nyní výrazně opuchlá humanoidní postava padá k zemi. 12 hodin 48 minut až 18 hodin 48 minut. Odstín šedé. 18 hodin a 48 minut až 23 hodin 52 minut. Moře podobné obrazu z 8:30 až 9, avšak místo vody je tvořeno hmyzem z 12 až 12:48. Laboratorní poznámky SCP-3448, den první. Funguje to. Nedaří se mu dobře, ale funguje to. Co si to nesakra myslel, když se k tomuhle dobrovolně přihlásil? Věděli jsme, že smrt se má postupem času zhoršovat, alespoň tak to bylo popisováno na záznamu. Mysleli jsme si, že zachování těla by omezilo některé problémy s vnímáním, ale nefunguje to tak dobře, jak jsme chtěli. Je to jen první den. Podle plánu máme 10 dní, než to vzdáme a přesuneme se na další subjekt. Museli jsme Jareda přesunout na jinou stanici. Během pozorovací směny pozvracel celou podlahu. Nevyčítám mu to, ale aspoň se to mohl pokusit stihnout na záchod. Doufejme, že už neuvidíme nic podobného. Výsledky zobrazení SCP-3448, den druhý. 2 hodiny až 2 hodiny a 3 minuty. Vyzáblý muž ležící uprostřed pouště. V dáli je vidět oáza. 2 hodiny a 3 minuty až 10 hodin a 3 minuty. Šum. 6 hodin až 12 hodin. Muž schoulený v rohu místnosti s hliněnými zdmi. Ze zdí trčí různé kořeny a kosti. 12 hodin až 18 hodin. Ze zdí se vynoří hmyzí křídla a začnou se třepat. Laboratorní poznámky SCP-3448, den druhý.
Fajn. Vypadá to, že se uklidnil. Není to úplně srozumitelné, ale aspoň něco. Zítra se s ním pokusíme promluvit. Říkám tedy promluvit, ale myslím tím, že se budeme smysluplně hrabat v jeho mozkových vlnách. Víme, že to funguje, ale nikdo z nás nemá ponětí, jaký je to pocit. Laboratorní krysy vám toho moc neřeknou. Pokud to bude fungovat, jsme na správné cestě. Asi ho necháme to místo prozkoumat. Nejsem si jistá, jestli je to správné slovo. Pořád nevíme, jestli je to místo v pravém slova smyslu nebo jen něco jako stav mysli. Z toho záznamu, co nám ukazoval opět čtyři, mám pocit, že je pořád tady, na zemi. Jen prožívá věci tím nejpříšernějším možným způsobem. Je to jako peklo. Výsledky zobrazení SCP-3448, den třetí. 6 hodin až 6 hodin a 3 minuty. Housenka plazící se po kmenu stromu. 8 hodin a 3 minuty až 8 hodin a 13 minut. Listy ve větru. Směr větru se rychle mění, pohyb listů je podobný mávání. 9 hodin a 13 minut až 9 hodin a 15 minut. Housenka z 6 hodin žere listy z předchozího obrazu. 9 hodin a 15 minut až 13 hodin a 15 minut. Různé odstíny červené. 13 hodin a 15 minut až 13 hodin a 15 minut. Vychrtlý muž vrazí pěstí do stěny. 15 hodin a 15 minut až 15 hodin a 29 minut. Scéna z 9.13 až 9.15, avšak housenka již přestala žrát a listy byly nahrazeny lidskými rukami stejné velikosti. Ruce dále mávají ve větru. Toto pokračuje po dobu 10 minut a poté vítr ustane. Veškeré ruce s výjimkou jedné ochablé visí směrem dolů. Zbývající ruka ukazuje gesto OK. Housenka se začíná balit do kokonu. 19 hodin a 29 minut až 21 hodin a 3 minuty. Ruce z předchozí scény sebou zběsile mávají a pokoušejí se odehnat hmyz. Hmyz se nepodobá žádnému známému druhu. Má žihadla podobná včelám a končetiny podobné pavoučím. Housenka je zabalena v kokonu a po dobu scény se nepohybuje. Laboratorní poznámky SCP-3448, den třetí. Konečně to začíná být srozumitelné. Díky bohu. Říkám srozumitelné, ale myslím srozumitelné na poměry vědomí poletujícího prázdnotu. Zamával nám na pozdrav. Aspoň myslím. Mluvila jsem s Tonyho sestrou Joyce, pracuje v biologickém oddělení oblasti 23. Samozřejmě jsem jí neřekla, k čemu se Tony rozhodl, ale podařilo se mi zjistit něco o tom hmyzu. Tony zřejmě měl nějakou formu insektofobie. Snad bych tomu ani neříkala fobie, prostě je neměl rád. Každopádně to přináší nějaká možná vysvětlení těch vizualizací. Nevím, jestli je SCP-3448-1 plné brouků, nebo jestli je plné čehokoliv, co vás děsí, nebo jestli je tohle jen Tonyho interpretace. Spíš se ale přikláním k té poslední možnosti. Už jen z ideologického hlediska to, že si svoji vlastní smrt vytvoříte myšlenkami, zní celé poeticky, ale o tom do formálního záznamu asi psát nepůjdu. Zajímalo by mě, co bych tam viděla já. Výsledky zobrazení SCP-3448, den čtvrtý. 10 hodin až 14 hodin a 22 minut. Muž prohledává zahradu. Není jasné, co přesně hledá. Zahrada se roztahuje do nekonečna ve všech směrech. Muž prochází polemi sedmi krásek po cestě vyznačené dvěma živými ploty po jeho stranách. Muž zastaví, podívá se na malý záhon sedmi krásek a vykročí přes živý plot směrem do něj. Obraz se změní poté, co se jeho noha dotkne země. 14 hodin 22 minut až 17 hodin 22 minut. Různé odstíny zelené a fialové. 17 hodin 22 minut až 17 hodin 27 minut. Muž vyhrabal kus hlíny a zírá směrem do země se zděšeným výrazem. To, co vidí, je zakryto květinami. Po třech minutách se v záběru objeví tenká vrázčitá ruka a chytne muže za rameno. 17 hodin 27 minut až 18 hodin 27 minut. Šum. 18 hodin 27 minut až 18 hodin 39 minut. Muž stojí za živým plotem. Malá holčička zahrabává díru v zemi. Létá kolem ní hustý ruj hmyzu. Není známo, zda ho vnímá nebo ne, ale vypadá spokojeně. Levá ruka muže je oteklá od žihadel.
23 hodin 39 minut až 1 hodina 2 minuty. Muž se vrací zpět ze zahrady stejnou cestou, kterou přišel. Jeho levá ruka je stále oteklá. V pravé ruce drží tulipán, na který se po cestě dívá. Nejsou vidět žádné další osoby. Po hodině a 8 minutách muž otočí hlavu, pokrčí rameny a pokračuje dál. Laboratorní poznámky SCP-3448, den čtvrtý. Dnes začal s průzkumem. Tím průzkumem myslím, že se snaží zjistit, jak nám to místo popsat. Nemyslím si, že tam všude svítí slunce a rostou květiny. Naštěstí už se zpamatoval, jeho zprávy pořád nejsou tak jasné, jak bychom chtěli. Ale je to pokrok. Nevíme, kdo je ta holka nebo co má reprezentovat. Většina z nás si myslí, že je to další osoba v tomhle polomrtvém stavu. Ale nemáme jak to potvrdit. Pro případ, že máme pravdu, nařídilo velení infiltraci obvyklých podezřelých skupin. Povstání, Hadova ruka, GOC a tak dál. Kdyby nás náhodou někdo z nich předběhnul. Za předpokladu, že nám Tony rozumí, ho necháme dál pozorovat tu holku a podat hlášení. Výsledky zobrazení SCP-3448, den pátý. 5 hodin až 5 hodin a 20 minut. Nebe pokryté šedými mraky, nejsou pozorovány žádné srážky. 5 hodin 20 minut až 10 hodin 20 minut. Šum. 10 hodin 20 minut až 10 hodin 30 minut. Plyšový medvěd, vycpaná vrána a malá dívka sedí u stolu. Dívka nabídne čaj. Nereagují. Dívka přesto nalije čaj do 3 hrníčků. 10 hodin 30 minut až 13 hodin 30 minut. Teplý odstín žluté. 13 hodin 30 minut až 14 hodin 16 minut. Obraz z 10:20 až 10:30, ale plyšový medvěd nějakým způsobem drží hrníček čaje. Vycpaná vrána se na něj dívá. Dívka předstírá konverzaci. Zvířata nereagují. 14 hodin 16 minut až 15 hodin 16 minut. Světlý odstín červené. 15 hodin 16 minut až 15 hodin 38 minut. Vrána se rozpadá ve švech a zevnitř vylézá hmyz. Dívka ani medvěd si toho nevšímají. 15 hodin 38 minut až 16 hodin 38 minut. Blikání černé a tmavě červené. 16 hodin 38 minut až 16 hodin 44 minuty. Stejný jako obraz 4, ale hmyz žere části plyšového medvěda. Dívka vypadá překvapeně a znepokojeně. Po 5 minutách se podívá na vránu, která je nyní skoro celá pokrytá hmyzem. Odloží svůj hrnek na stůl a odejde. 19 hodin 44 minut až 20 hodin 4 minuty. Muž schoulený v rohu místnosti, houpající se dopředu a dozadu. Jeho tělo je nateklé a pokryté kousanci od hmyzu. Laboratorní poznámky SCP-3448, den pátý. Myslím si, že polovina naší skupiny už si na ten hmyz začíná zvykat. Nedokážu si představit, jaké to musí být pro Tonyho. Cokoliv se dneska stalo, dáme mu den bez rozhovoru nebo průzkumu, aby se z toho mohl zpamatovat. Na druhou stranu jsme dnes pokročili. Ta holčička vypadá skoro stejně jako Tonyho mladší sestra Joyce, když jí bylo 8. Zdůrazňuji, skoro. Nejsem si jistá, jestli si ji Tony jen špatně vybavuje, nebo jestli ta věc jen vypadá jako Tonyho sestra s lehce zvednutými lícními kostmi a o odstín tmavšími vlasy. Možná si ji takhle pamatuje. Upřímně, tyhle detaily pravděpodobně nejsou moc důležité. Doufejme, že si to při zítřejší konverzaci ujasníme. Výsledky zobrazení SCP-3448, den šestý. 10 hodin až 10 hodin a 5 minut. Spocený a unaveně vypadající muž sedí opřený o hliněnou stěnu. Ze stěn a stropu vyčnívají kosti a kořeny rostlin. 12 hodin a 5 minut až 12 hodin a 8 minut. Otazník. 13 hodin 8 minut až 13 hodin 14 minut. Muž z 10 až 10:05 drží panenku malé dívky a vrány. Posadí je vedle sebe, obtočí ruku dívky okolo vrány a křídlo vrány okolo dívky. 14 hodin 14 minut až 14 hodin 14 minut. Muž pokrčí rameny. 23 hodin až 23 hodin a 13 minut. Muž znovu sedí opřený o stěnu místnosti. Po 5 minutách trhne hlavou a podívá se směrem mimo obrazovku. Rychle vstane a vyběhne z místnosti. Po 3 minutách se místnost zaplní rojem hmyzu. 23 hodin 13 minut až 24 hodin. Bílá.
Laboratorní poznámky SCP-3448, den 6. To je. Ok, musím se uklidnit. Omlouvám se svému budoucímu já, že si tady vylévám emoce. Naštěstí nebudou součástí zprávy o projektu. Každopádně to nebyl... Moc se toho o té dívce nedozvěděl, alespoň nám toho moc neřekl. Myslím, že se přátelí s tím hmyzem, nebo alespoň s tou vránou, nebo jsou jedna a ta samá entita. Rozhodně jsou nějak propojení. Momentálně čekáme, než se nám to neozve. Naštěstí tady máme spoustu kafe. Výsledky zobrazení SCP-3448, den 7. 16 hodin až 16 hodin 43 minut. Muž běží zahradou plnou sedmi krásek, lehce kulhá a pravidelně se otáčí přes rameno. 16 hodin 43 minut až 19 hodin 7 minut. Blikající jasně červená a černá. Laboratorní poznámky SCP-3448, den 7. To je všechno. Prostě pořád běží. Přemýšleli jsme o tom, jak bychom mu mohli pomoci. Jared navrhl poslat mu nějaký repelent. Dělal si srandu, vždycky si dělá, když je ve stresu. Ale možná na tom něco bude. Přemýšlím, jak bychom k němu mohli dostat nějaké vybavení. Výsledky zobrazení SCP-3448, den 8. 2 hodiny až 2 hodiny 43 minut. Muž běží zahradou. Po 30 minutách mine dívku zasazující další sedmikrásku. Zavolá na ni. Dívka se otočí. Muž k ní přiběhne a chytí ji za ruku. Dívka začne mluvit, ale muž ji zatáhne na cestu a běží dál. Nově zasazená sedmikráska zůstává ve středu obrazu po další 2 minuty a poté je pohlcena hmyzem. 2 hodiny 43 minut až 10 hodin 56 minut. Bílá. Laboratorní poznámky SCP-3448, den 8. Ok, dostali jsme nápad. Zní to jako šílenost, ale nic lepšího nemáme. Takže, Tony je v polomrtvém stavu, že jo? Ale není to nic jako posmrtný život, je to založené na abstraktnější konceptuální reprezentaci smrti. To znamená, že v tomhle stavu by mohly skončit všechny polomrtvé věci. Tedy všechny mrtvé věci tam skončí taky, ale tam si ještě nejsme jistí, jak přesně by to vypadalo. Nemůžu věřit, že tohle píšu, ale co kdybychom z poloviny zabili věc? Jo, je to taková blbost, jak to zní, ale chceme to nebo pomoct. Nemáme žádného dalšího agenta, který by se tam dobrovolně vydal. Navíc je tohle naše nejlepší šance, jak se o tom místu něco dozvědět. Nesmíme o ní přijít. Ani nevíme, jestli na Tonyho straně nějaké věci existují, nebo jak tam vůbec fungují neživé objekty. Ale zkoušíme všechno možné. Jared navrhl, že jestli mu něco pošleme, mělo by to být něco, čím se může bránit. Na neštěstí tu zbraní máme málo, takže mu pošleme zapalovač. Hmyz se bojí ohně, ne? Tedy možná to není normální hmyz, ale oheň je efektivní proti většině živých věcí. V každém případě to alespoň poslouží jako zkouška naší teorie. Postup je. Částečně rozebrat zapalovač. Vložit ho do SCP-3448. Aktivovat SCP-3448 a zároveň zapalovače rozebrat kompletně. Mohli bychom použít petardu, nebo něco jako pas na myši. To vyřešíme později. Zabít zapalovač, to zní jako taková blbost. Ale pokusíme se o to. Výsledky zobrazení SCP-3448, den 9. 4 hodiny až 4 hodiny a 4 minuty. Muž běží zahradou, v jedné ruce drží zapalovač a druhou táhne dívku za sebou. Při běhu se zmateně dívá na zapalovač. Po 4 minutách ho zasune do kapsy. 10 hodin a 4 minuty až 10 hodin a 29 minut. Plyšový medvěd velikosti člověka sedí opřený o dveře místnosti. Stěny jsou z hlíny a bláta, trčí z nich kořeny a kosti. Dívka ze 4 hodin až 4 hodiny a 4 minuty sedí na druhé straně místnosti a drží se nohy u hrudi. 3 minuty se pomalu houpe dopředu a dozadu, poté se postaví před medvěda. Mluví na něj a tahá ho za nohy. Čím více škemrá, tím rychleji stárne. Medvěd se nehýbe. 16 hodin a 29 minut až 16 hodin 31 minut. Muž stojí uprostřed zahrady. Neustále ho bodá hustý roj hmyzu.
Dívka na něj křičí z dálky, hmyz ji ignoruje. Muž se otočí jejím směrem, něco na ní zakřičí a vytáhne z kapsy zapalovač. 16 hodin 31 minut až 17 hodin 31 minut. Červený šum. 17 hodin 31 minut až 17 hodin 54 minut. Oheň. 17 hodin 54 minut až 20 hodin 54 minut. Šedá. 20 hodin 54 minut až 23 hodin 54 minut. Dívka bodá muže ležícího na zemi na ostřenou stehenní kostí. Okolo leží spálený mrtvý hmyz. Laboratorní poznámky SCP-3448. Den 9. Fungovalo to. A potom prostě... ani nevím, co se to vůbec stalo. Pořád netušíme, kdo je ta holka, ale je nepřátelská, takže musíme něco udělat. Zavolala jsem pár lidem a nechala jsem doručit pistoli. Stejná procedura, jako se zapalovačem. Výsledky zobrazení SCP-3448. Den 10. 1 hodina a 54 minut až 3 hodiny 1 minuta. Stará žena bije muže ležícího na zemi stehenní kostí. Jsou obklopeni spálenými těly hmyzu. Některá z nich se hýbou. 3 hodiny 1 minuta až 4 hodiny 1 minuta. Malá dívka stojí se zdviženýma rukama čelem k muži se zbraní v ruce. Jsou obklopeni plyšovými medvědy. Všichni se dívají na dívku. 4 hodiny 1 minuta až 4 hodiny 3 minuty. Kokon přilepený na větvi stromu, který má místo listu v ruce. Kokon se otevře a vyletí z něj můra. 5 hodin až 5 hodin 2 minuty. Stejný jako obraz z 3 hodiny 1 minuta až 4 hodiny 1 minuta. Všichni plyšoví medvědi drží zapalovač se zapáleným plamenem. Zahrada okolo hoří. Kulka se vznáší ve vzduchu mezi hlavní zbraně a hlavou dívky. 5 hodin a 2 minuty až 6 hodin. Jasná červená. 6 hodin až 6 hodin. Stejný jako předešlý obraz, na místě květin se objevily hořící řetězy. Z dívky se stala kostra, ale vlasy jí zůstaly. Muž je ještě více vyzáblý a též se podobá kostře. Řetěz se obtočí okolo muže a kostry dívky. Plyšoví medvědi pozorují z temnoty. 6 hodin až 7 hodin. Jasná červená. 7 hodin až 7 hodin a 2 minuty. Kulka prorazí hlavu dívky. 7 hodin a 2 minuty až 13 hodin a 2 minuty. Šum. 13 hodin a 2 minuty až 13 hodin a 16 minut. Muž stojí uprostřed zahrady. Všechny květiny kvetou. Dívka z předchozích snímků není přítomna. Z nebe padá mrtvý hmyz. Vedle Tonyho leží vycpaná vrána s prostřelenou hlavou. Po 13 minutách se ve spodu obrazu objeví slova: Užij si cestu, tati. Laboratorní poznámky SCP-3448, den 10. Bože, nikdy jsem z žádného experimentu nebyla tak rozpolcená dvakrát za sebou. Ale on prostě... On ji zastřelil. Jasně, že by to udělal, dali jsme mu zbraň. A pořád tomu nemůžu uvěřit. Nemyslela jsem si, že se to doopravdy stane. Nevím, co jiného jsem si myslela, že by se mělo stát, ale prostě... Po 5 minutách nám začaly zvonit telefony. Nejdřív to byla Joyce, její otec už neumíral. Řekla jsem jí, ať se mi ozve, kdyby se stalo cokoliv zvláštního, co by mohlo nějak souviset s Tonem. Nebyl to normální rozhovor, zněla tak rozrušeně, spíš zmateně. Šťastně možná, já nevím. Pak mi volal o 5:40. Jediný člen rady, který o našem projektu věděl, všechno schválil a zaplatil. Pogratuloval mi k úspěchu a pak mi řekl, ať spálím všechny ty dokumenty. Asi v tu chvíli to na mě opravdu dolehlo. Měla jsem to tušit od začátku, měli jsme to ve smlouvách, říkali jsme to lidem, když jsme je zaučovali. Tenhle projekt má jediný cíl. Zadržet Cognito Hazard třídy Dameronk, známý jako smrt. Zvládli jsme to? Ne, opravdu jsme to nezvládli. Roky jsme sepisovali teorie, studovali data, prohledávali anomální pohřebiště a objekty nalezené při zásazích MTF. Konečně jsme se setkali tváří v tvář se smrtkou. Co uděláme? Prostřelíme jí hlavu. Podělali jsme to. Nezadrželi jsme smrt. Neutralizovali jsme ji.